Tak pojďte, holky, je to přesně kolem třicítky, tak pojďte, jo, zaberte, zaberte, pojďte. Makej. Výborně, výborně, pojď. A nějak mi to musí dát, jo? Když tak si chlečí. Pojď, pojď, těto, těto, těto. Hezká skupinka, jo? Když se drží spolu, že jedině mají skoro výkonu. To je dobré, to je dobré. No, docela si pomáhají. To jsem říkal včera, paní. Super, super, super. Oh, my God.
Ani pojeď, hop. Pojeď, 28 je to, jo, 28, krásný, pojeď. Pěkný, pojď Báro, pojď, zaber, pojď. Pojď Jamšo, pojď. Pojď. Hezký jeli, šestka je to, jo. Pojď, sedm, pojď. Aha. Dášo, pojď, deset. Pěkně, Dášo, pojď. Hezký Dášo, pojď. Zaber, je to kusíček, pojď, zaber. Hezký Terko, pojď. Pojď Simon, zaber, pojď. Hezký, pojď Dášo, pojď. Pojď, Natálko, pojď, hned jdeme, pojď do roze. Kristý, pojď, pojď. Pojď, pojď. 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 Poj
Pojď, zaber, pojď. Pojďme, pojď, to je dobrý. Jdeme, Sájo, jdeme! Jdeme, Žabino, jdeme! Jdeme, pojď! Hezky, pojď, Žábu, pojď. Zaber, Háňo, pojď do kousíček, pojď. Zaber, rozjeď to, postav se a pojeď. Já ani nevím.